Čau, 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 lidičky. Tak se dneska podíváme na Payday. Takže Payday, Payday, Payday. Hra, o které se hodně diskutovalo, hodně se hodně očekávalo a tak dále. Tak já budu dnes poprvé otestovat, zkusit. Uvidíme co a jak. Tutoriál mám v podstatě za sebou. Pardon. Tutoriál v pohodka úplná. Takže jako uvidíme. Jen se tady něco podíváme ještě. Co tu kde je? Hele, tady máme nastavení. Tak. Hudbu vypnem. Ukažte jazyky, OK. Toto je. No, nevím to asi nějak extra zdržovat. Co si dáme? Tohle mám dle všeho tamčené. Takže quick match. Zkusíme quick match. Asi zloby. To je jedno. Tak, pojďme na to. No, doufám, že ta hra bude lepší než Standoff 2, ale necháme se překvapit. Payday. Už to načítám. Jsme tady. Zamčeno. Zbraně asi nemůžu nic, to je nic. Takže co mi asi zbývá jiného než select, že? Select. Jo, reselect, sorry. Ach, tam má nevšímavost. Ovládá se to v podstatě třema prsty, tahle hra. Takže pro mě, který ovládá PUBG Mobile, dvěma prsty to bude těžký nezvyk. Tak uvidíme, no. Snad mě to nějak půjde. Oh yes. Jen nevím, jak se teda tady přebíjí. Upřímně, abych pravdu řekl. Počkat, ne, my jsem. Pojď. Dělej. Alright. Tak co, ukáže se tu někdo? Uvidíme, vyčkáme. No, ukázal jim dokonce dva. Oh yes. Yes. Odemčeno. Tohle bylo hodně dobrý. Oh shit. Oh fuck. Jak to tam pěkně řekl. Oh fuck, show ya. Oh. Nice. Jelly Cruiser, hýbaj se. Jen pojďte Cruiserovi. Už se blíží. Oh shit! Moc nábojů nemáme. Začíná to být velice nebezpečné.
Okej, okej. Nemám ani granáty, nic. Ale pistolka. Oh, Nevím, jak se tady fakt mění náboje. Neboli jakoby... Aha, tady se dobíjí. Sucker porte, toho jsem si vůbec nevšiml. Krycí palba, ano, musíme to dostat. Ale tahle hra je fakt dobrá, ale to, tohle je hodně dobrý, to mě baví. Myslím, že máme další hru, která bude v setu na YouTube Cruiser.cz. Takže bych chtěl tuhle hru přivítat. A vypadá velice slibně, tak si ji budu snažit natáčet taktéž. Uvidíme, jak se chytne, nechytne. Nechci nic zakřiknout ještě 100%. Ale Payday, no. Standoff je oproti tomu opravdu v plenkách. Proto dobrá, dáme si ještě jedno kolo? Asi ne. Jestli jsem teď pochopil dobře, že tam bylo. OK. A uvidíme. Opravdu dle mého dobrá hra. Mohu doporučit. Ne, že mohu. Nebo obojí vlastně. A věřím, že se vám bude líbit. Tak pojď Payday, pojď. Ukaž, co je v tobě. Tak, YouTube Cruiser.cz, bohužel Cruiser.cz bylo ze záhadných důvodů obsazené, tak je tam to YT na začátku, jakožto YouTube. Nevím. Tak, stále nemůžeme, další hráče, nejde tohle, nejde tamto. OK, dáme select. Nemůžu nic víc, bohužel. Hodně, co mi to dál umožní ta hra, jaké jsou tam postavy, já opravdu nevím. Je to první takové to spuštění této hry, ale opravdu je velice dobrá ta hra. A líbí se mi. Tak. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. A temet startujeme, jdeme na to. OK, jdeme na to. Nevím, kde jsou tady schody dolů. Tady asi ne. Uf. OK, jdeme to defuznout. Go, cruisere. Nice, to je spoluhráč. Aha, tohle je... Já jsem teď něco asi získal, jestli chápu, dobře. Já mám brokovnicu asi, ne? Aha, to je hodně zajímavé. Oh shit, toto bylo ale... velice rychlý zásah od nich. Co to bylo? Shit! To bylo ale opravdu hodně těsný. Nevím, proč nemám granáty. Proč tam střílíš, chlape? Kde nic, tu nic. Oh shit. Nice.
now. Nice, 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 Cruiser jede. Dámy a pánové, tahle hra je fakt dobrá. Není v ní sice onen gyroskop a spol, ale jsou zde jiné věci. Jako vládání fakt třeba prsty. Učím se to, je to velice zajímavé. Yes. Český pitbull. Yes. Winner, winner. OK, Paddy, fakt dobrá hra. Kokso, to jsem ani nečekal, že bude tak dobré. A to ovládání třeba prostě je trošku složitější, musím se na to fakt zvyknout. Ale věřím tomu, že to začnu i v PUBG třeba testovat. Uvidím, nevím opravdu. Takže lidičky, díky moc, že dáte like, odběr, komentář a zvoneček. Ale hlavně ty komentáře nějaké, třeba říct, tam to dělej takhle, tamhle tohle, nevím, opravdu, tuhle hru jsem dneska testoval a super. Tady máme nějakou masku. No, uvidíme, takže díky moc a budu se na vás těšit na dalším videu. A zatím čau.